Tak díky, já jdu taky sem k tomuhle pultíku, protože si myslím, že tohle je opravdu hodně důležitý bod. Asi se na tom vlastně všichni tady v tom zastupitelstvu shodneme. Já na tomhle obchodu, co my tady dneska budeme schvalovat, tak vidím tři velké problematické oblasti, a to je, co tomu předcházelo, ten samotný záměr a potom ty posudky na to ohodnocení těch firem, respektive těch podílů. Ale ještě předtím se krátce jenom zmíním k té schůzce, která proběhla k tomu swapu. To byla taková docela zábavná historka, kdy my jsme si mysleli, že na té schůzce se budeme bavit o tom, teda, že je tady nějaký ten záměr a o tom, jestli je to teda výhodné nebo ne. A já jsem žádal o nějaké materiály i dopředu. A nakonec to bylo v úterý a v to úterý ráno jsme se dozvěděli, že rada ten tisk schválila už. Přitom ani nebyl v materiálech na radu, oni se tam hodili na stůl, asi aby novináři nebo kdokoliv jiný se k tomu předem nedostal. Takže v úterý ráno to bylo schváleno na radě a my jsme potom v úterý někdy ve 2 hodiny, teďka nevím, jestli to byla přesně tenhle čas, tak jsme k tomu měli schůzku, kde jsme se o tom měli bavit. A já teda nevím, jak se kvalifikovaně mám bavit o materiálu, který je takhle tlustej a dostal jsem ho asi 3 hodiny před tou schůzkou. Takže to je jenom taková drobná odbočka, ale teďka už k meritu té věci. První ta problematická oblast, kterou já tam vidím, je to, co předcházelo tomuhle obchodu, a to je, tady už o tom mluvil kolega Bilu, to je ten megatender na 10 let. My tady jsme říkali, že nemá smysl dělat obrovskou zakázku, jednu zakázku na celou Prahu na 10 let. Nevěděli jsme teda úplně, že to bude mít až takovýhle následky, ale nakonec se ukázalo, že to má tyhle následky, že ta firma podle těch posudků alespoň zvýšila svoji hodnotu na základě toho, že v konsorciu s AVčkem uzavřela tu smlouvu s Prahou, a to o několik set milionů vlastně jenom na tom podílu, který my si máme kupovat. Takže my jsme tady vlastně udělali takovou naprosto nesmyslnou věc, kdy jsme měli možnost ovlivnit cenu té firmy, kterou budeme chtít brzy kupovat, a my jsme se rozhodli ji zvýšit, abychom potom utratili víc peněz za ty podíly. Navíc, co jsem tak koukal do těch posudků, tak myslím si, že ty ani nezohledňují fakt, že v současnosti po 2 letech má město možnost vypovědět s 1letou výpovědní dobou tu velkou zakázku na 10 let, což my jsme chtěli, aby v té zakázce bylo, nakonec se to tam podařilo dát, ale myslím si, že ty posudky to vůbec nezohledňují. Navíc město se vlastně tímhle obchodem de facto vzdalo té možnosti předčasně tu zakázku vypovědět. A to z toho důvodu, že jsme se zavázali, že když ji vypovíme, tak si koupíme část obchodu AVčka za víc než 1 miliardu korun. A myslím si, že se nikomu nebude chtít do tohohle z toho jít. Takže to je ta první problematická oblast. Ta druhá je ten samotný záměr. Já už jsem o tom tady mluvil dopoledne. My se tady chystáme na docela velký obchod, kdy se zbavíme akcí v jedné společnosti a nabídeme akcie v druhé společnosti. Ale vůbec to z pohledu nějaké strategie města není koncepční rozhodnutí, protože my tady nemáme žádnou vlastnickou politiku, která by říkala, pro Prahu je strategické mít 100% v pražských službách, například z toho důvodu in-house, ačkoliv já tenhle ten důvod nepovažuji úplně za strategický, nebo kvůli třeba té spalovně. Nemáme tady žádnou svodku, nějakou analýzu rizik toho současného stavu, kdy my máme 3/4 zhruba v té společnosti, což já nevím, proč to není pro nás dostatečné a proč tam musíme mít těch 100%. Zároveň žádná analýza toho, proč potřebujeme nebo nepotřebujeme ten podíl v teplárně a tak dále. Všechno tohle prostě tady chybí, akorát teďka tady pan radní Procházka se pokusil to nějak odůvodnit, ale myslím si, že by tady to mělo být zakotveno v nějaké strategii, a když už to ne, tak aspoň ať to je v tom materiálu. Tady v tom materiálu ale vůbec žádné odůvodnění není, jenom to, že pak bude moct zadávat in-house zakázky na svoz odpadu. Takže, jak jsem říkal, chybí mi prostě analýza těch jednotlivých situací, které, ta aktuální situace a těch situací, které mají nastat.
to, že budeme mít 100% v pražských službách, to, že se zbavíme podílu v teplárenské a tak dále. Mně třeba není moc jasný, proč je tak strašně skvělý zlikvidovat tržní prostředí na poli svozu odpadu tím, že všechny zakázky na svoz odpadu budeme zadávat in-house. Ale třeba jako to rozumný je, já neříkám, že není, ale v tuhle chvíli nejsem dostatečně přesvědčený o tom, že je. Tak a tou třetí problematickou oblastí, kterou já tam vidím, jsou ty posudky. Protože ty posudky jsou vypracované pouze na základě veřejných údajů z nějakých účetních závěrek. Navíc ještě neaktuálních. Třeba u té pražské teplárenské je to hodnoceno na základě účetní zprávy z roku 2015. Ale to není, ta neaktuálnost není jediný nedostatek. Ten nedostatek je, že vlastně mě tady ty materiály, tady ty posudky z těch účetních závěrek prostě nestačí pro to, abych se mohl kvalifikovaně rozhodnout. U takových obchodů se běžně dělají posudky detailnější mnohem. Na různá třeba hodnotí se právní vztahy těch firem, nějaké závazky, podmíněné, nepodmíněné závazky, obchodní stav těch společností, stav majetku těch společností a tak dále. Prostě ty analýzy by měly být mnohem hlubší, mnohem detailnější, než to, co nám tady, než nějaké tady zakázky z veřejně dostupných zdrojů za 200 000 korun, nebo kolik to stálo. Takže tohle jsou podle mě tři hlavní problematické oblasti a absolutně prostě si myslím, že se tohle zastupitelstvo nemůže kvalifikovaně rozhodnout na základě toho, co nám je předkládáno, takže my Piráti proto rozhodně nemůžeme v téhle podobě hlasovat.